Zarbazán, já jsem Luca a dnešní video bude o diářích a o všechno okolo toho, jak si ho vyrobit. Já jsem teda za poslední roky, já nevím, diář používám papírový, prostě mi nevyhovují ty elektronický, v telefonu už jsem zkoušela jeden rok a prostě vždycky pak něco zapomenu si tam dopsat, nějak mi to prostě jako nejde, navíc když telefonujete, pro mě je prostě lepší mít to v té papírové verzi, píšu si tam i nákupy a takové věci, takže pro mě je to prostě praktický, co mám dělat, spíš takový ty nákupy si píšu i do telefonu, ale takový ty věci jako co mám dělat, co mám, co potřebuju ten den uklidit a tak. Takové věci si tam píšu si tam kdy, co jsem si třeba udělala nechty a takové osobní věci. Takže mě prostě vyhovuje mít to takhle v papírově a vždycky, každý rok jsem si kupovala nějaký kalendář nebo diář, chcete-li, a pokaždý tam bylo něco, co mi tam nevyhovovalo. Tak jsem si jako říkala, že bych se nějak loni, jsem začala koketovat někdy v září až, nebo jako později, prostě, nebo to nebylo v září, bylo to někdy prostě fakt jako v půlce roku, že bych teda zkusila ten bullet journey. Jenomže u bullet journey je tam trošku něco jiného, tam si ho jakoby vytváříte během toho týdne a třeba máte jenom týden dopředu. No a mě to jako nevyhovuje, takže jsem se rozhodla, že si ho prostě vždycky na začátku roku loni jsem tak nějak teda s tím začala, že jsem si během roku udělala prostě diář celý a vyrobila jsem si teda svůj, mám teda značku, koupila jsem si teda tečkovaný zápisník, tím bych měla začít. No a tak vlastně začala ta cesta, zjistila jsem, že to úplně super, že to miluju a že si ho letos budu dělat zas. Takže proto jsem tady s tímhle videem a jdeme na to. Začala bych teda tím, jaký jsem teda zvolila. A dneska to teda, mám teda z loňska tenhle zlatej. Ta značka se jmenuje Leichtturm 1917. Takhle bych vám ukázala, jak to vypadá. Mají různé varianty, různé velikosti. On tam teda podle mě měl být, v tom diáři máte takhle kapsu, měl tam být v tom ještě takhle jako nalepený na tušku, takovejhle pomocník, nevím, jak to mám říct. A jinak tam máte takhle vepředu linky na to, že si můžete napsat, čí to je, že jo? No a jinak jsou to normálně, jak vám to ukážu, si tam mám nějakou prázdnou, mám tady jednu, ne, nemám, ale tak tady, takhle tečkovaný sešit je to, jo. Mě teda vyhovují i tvrdý desky, vyhovuje mi i, to, i ten počet stránek naprosto. Má to 187 stránek. Ale mě teda nevyhovovala ta velikost. Takže jsem se letos rozhodla využít předloňský diář, který jsem měla tenhle ten od Filofaxu. Jenomže oni už ho nedělají. Ale zjistila jsem, že se v papírnictví dá, že jsou papírnictví, kde vám vyrobí diáře na míru. Takže s tím jsem letos koketovala. Nakonec jsem se rozhodla, že nebudu prostě se trápit a někde řešit to, že to vyřeším ještě tak příští rok, ale letos ještě využiju toho, že ten diář mám a předělám si ten svůj starý. Tam dokoupíte do toho prostě náplně a máte vlastně jako takový pořadač. On je trošku jako menší a on je prostě ve velikosti peněženky a mě to právě vyhovuje, že se mi vejde všude i do těch mých malých kabeleček. A já jsem specialista, já jsem fakt malý, takže je dost těžký, aby se mi tam něco vešlo a tohle se mi tam právě nevešlo, hrozně mi to pak mrzelo, když jsem se ho nemohla sebou vzít. Nebo jsem si tahala další tašku a to takový zbytečný. Ale tak teda pojďme k tomu starému, abych vám totiž dala nějaký tipy, jak si to teda jako představuju. A já vlastně musím ku podivu říct, že za mě velký pomocník pro všechno je za prvý je Pinterest. Nevím, jestli znáte tu aplikaci, já vám dám dolů odkaz, musíte se tam teda přihlásit. Takhle péčko, tady vidíte dole, p, a takhle, a když ji rozkliknu, tam nevidím, tak se vám zobrazí takhle nástěnka. Tak vám to ukážu, tady takhle to mám zapnuto. A teď to funguje tak, že vy, tady mám teda já, co mě zajímá, na co koukám. Tady vidíte, že mám domeček. To jsou tak jako taková ta hlavní obrazovka, kde mám nahoře
jak vidíte. Sledujete moodboard, háčkování, to jsou všechno, na co koukám. A ono mi to tady dává vždycky jako výběr, něco jako na Instačku, když se podíváte, tak to tam taky takhle vidíte, toto, na co by to vás nejvíc zajímá, tak. A teď tady mám Elko, když na něj kliknu, tak to jsem já, a já tady právě vidím, co tady mám za svoje piny. A vy si samozřejmě můžete tady dát hledat piny, takže si tam můžete dát třeba outfit, já nevím, to je teď, co mě zajímá, co mě teď napadá, a ono vám to tady takhle vyjede. No a co se týče toho moodboard, třeba mám tady moodboard, ale co se týče teda toho, čemu se dneska věnujem, a to je třeba, může být i kreslení, že jo, a já tady mám plánovač, ale můžu tady prostě dát do vyhledávače plánovač, a já tady mám udělanou takhle tu nástěnku a tam právě mám věci uložený, vy si jako na to kliknete, já vám to ukážu, který, takhle se to třeba dá buď přidat rovnou, tam si můžete přidat, co chcete. A to, co mě teda nejvíc zajímá, pak tady mám kreslení na textil, co se mi líbí, jak se i kreslí, a i to používám, tuhle tu složku na ty plánovače, třeba tohle to se mi hrozně líbí, typ na vyšívání. A já to prostě pak překreslím a použiju to prostě jako obrázek do toho mýho plánovače, do toho mýho diáře. No a nebo to prostě uděláte tak, že si tady zadáte nějaký nápad, který se vám líbí, třeba tam dáme plánovač, můžu klidně dát plánovač, anebo tam dám kalendář 2021, klidně můžem. A tady vám to prostě dá nabídku, a tohle je takový blbý příklad, no ale tady mi to už ukazuje, jak si to lidi vyrábějí, tak já se na to nakliknu a tady se můžu podívat a vidím tady podobný ty obrázky. No a tady mi to potom dává vyhledávání, nějaký podobný nápady na deník, třeba to se mi třeba líbí, a tak se tady podívám nějaký ty nápady. Můžete to samozřejmě zadávat anglicky, zadávám to česky, anglicky, jak co zrovna potřebuju, a najdete tady prakticky úplně cokoliv vás napadne, opravdu jako všechno. Můžu tady třeba dát, napsat bullet journey třeba, manager na ideas, to je vždycky nejlepší tam dát to ideas. Třeba tady to se mi hrozně líbí, takhle si teď píšu nápady, na jaký knížky bych chtěla přečíst. No a nebo tady se můžete pak podívat, jak to potom podobně vypadá. Občas vám tady skáču reklamy, jako mě tady na to, na tu Kylu Itsines, protože občas na ní koukám, jak cvičí, tak ji pozoruju. No a tady prostě pak vidíte různý nápady, a pokud se mi to líbí, tak si to tady potom takhle zaskroluju a najdu si tady pak jiný. Tohle to zrovna třeba vypadá hrozně hezky jako záložka. No a když chci si to uložit třeba, tak si tady uložím ten nápad, aby se mi nikde nestratil. A teď si tady můžu vybrat, kam to uložím. A já si to teda teď zrovna dám do DIY a mám to tam prostě uložený. A tady mi začnou skákat podobné piny, podobné nápady. No, tady má třeba takhle úplně super, to si dám do plánovače, kdy máte vlastně předlohu, kterou můžete použít potom. Tady to používám taky, to je právě na ty filmy, který si chci pustit, tak to takhle používám, to se mi hrozně líbí. Nebo takhle máte třeba tady tip. No a takhle se to dá krásně tam vybírat úplně totálně, tuhle aplikaci zbožňuji a je to za mě top v aplikacích. Já vlastně musím říct, že díky téhle aplikaci jsem si vlastně založila celý ten diář, protože jsem všechny ty obrázky, všechny ty typy, jak to dělat, jsem vlastně pochytala odsud. Ještě jsem teda sleduju Míšu v šálku, dám vám dolů odkaz na její kanál. Ona se teda zaměřuje hlavně na ten bullet journey a dává tam různé tipy, a ona má hrozně příjemný hlas, hrozně jako ráda ji poslouchám. Já teda se přiznám, že jakoby nesleduju pravidelně nikoho, ale občas, když nějak něco chci, tak na ní ráda kouknu, protože ona tam má docela dobrý videa a vždycky jsou jako dost dobrý. Takže díky tomu jsem si jako našla nějaký tipy, ale co teda za mě, jako musím říct, že jsem těch chyb, na to, že jsem dělala svůj první, tam moc neudělala. A za mě teda první dvojstránka, zase jsem si ten obrázek vzala z Pinterestu a já to teda dělám tak, že si vždycky ty obrázky někde najdu, buď si to překreslím rovnou z toho telefonu, anebo si to vytisknu, pak si to překreslím, něco podle obrázku dokreslím, ale nemyslete si, nejsem žádný umělec, takhle vypadá třeba můj únor. A já jsem teda celý ten diář teď vedla v tom bohostvu. Já vám ho teda nejdřív ukážu.
A pak bych vám ukázala i ty pomůcky, které jsou podle mě na to výborné a které bych vám mohla doporučit. Můj diář. Takže, jak jsem říkala, boho, styl, to si právě můžete vybrat, jaký chcete styl. Nemusíte ho mít i do toho stylu samozřejmě laděný, ale já teda musím říct, že mně se jako líbí, když to je trošku kompletní nebo kompaktní, když to prostě spolu ladí a podle mě to vypadá dobře. Takže další stránku, takže jsem si tady udělala tak, jsem si vymyslela, že si takhle udělám, protože se mi líbí takový ten přehled každoroční, takže jsem si udělala takhle za mě menstruační kalendář. Ale musím říct, protože jsem si udělala tady ještě manikúru, pedikúru kalendář, že letošní rok určitě to spojím a bude mi stačit to mít všechno v jedno. Je tam teda super v tom, že já si tady prostě udělám, že za manikúru mám kroužek a pak si tady prostě vždycky vidím ten měsíc, kdy jsem si naposled dělala. A já si tak jako dělám takový přehled, jak je to dlouho, když se mi třeba začnou loupat nechty, jak je to dlouho, nebo kdy se mi budou zhruba začnou prostě jako teď kony, mám nechutný, za to, že se omlouvám, kdy se mi začnou loupat nechty, takže vím zhruba, kdy, který víkend si budu potřebovat dělat nechty, který víkend si potřebuju dělat manikúru, teda pedikúru třeba, nebo protože já to většinou nestíhám v jednom víkendu, vždycky si to nechám na večer, když děti spějí, no a nebo tam třeba zakomponuju dělání IPL, což je epilace. A snažím se to tak nějak rozvrhnout. Tady jsem si udělala takovej kalendář, kdy mám přehled o tom, kdy má kdo narozeniny. To mi taky dost vyhovuje. Vy jste to viděli celý, protože to tam určitě budu dělat, jenom si letos udělám ty čtyři, ne tři, na stránku, protože tady mám zbytečně moc místa a pak musím hodně listovat. Takže jsem se rozhodla, že letos to využiju a udělám z toho tři, tak to je takový tip, pokud byste chtěli, a jinak je to úplně super, protože když prostě nevím kdy, tak se vždycky na tomhle to podívám, když si zapomenu zapsat ten den, kdo má narozeniny nebo svátky, tak se tady vždycky podívám a vím. Pak teda mám tady další měsíc a to je leden. Vidíte, ten se mi hrozně líbí, že to je ještě zlatá barva, jak vidíte, je moje oblíbená. Pak jsem si tady udělala list, kdy začnu teda měsíc, pak tam mám to do a jelikož jsem začala pozdě, tak tady nic není. Ale to je fakt jenom z důvodu toho, jak si říkám, že jsem si ten kalendář na rok 2020 začala dělat prostě pozdě. A tím pádem jsem tady nestihla nic dopisovat. Ale stejně jsem si to sem psala, protože jsem vždycky, když se chci podívat na datum, na den, co to bylo třeba za den měsíci, tak je pro mě nejrychlejší takhle listovat. Tady si diáři mají tu výhodu, že tady máte ještě takový záložky. Jsou tam dvě. Takovýhle, kdy si právě můžete i založit třeba den, který potřebujete. A já jsem to používala tak, že jsem si vždycky založila ten týden, a pak jsem si tou druhou záložkou zakládala stránku, kde jsem si psala cvičení, protože se snažím cvičit aspoň obden, takže na to nahlížím vlastně dost často. Tak, potom tady mám stránku, kde jsem si teda psala o těch písmech, kde jsem to všechno sebrala, vám řeknu za chvíli, teď vám teda ukážu. Nakonec jsem si teda zvolila způsob, že teda budu mít stránku na dvě, na jakoby týden na jednu stránku a teďkon to teda považuji za nešťastný, protože mě nevyhovuje mít na té dvojstránce 14 dní. Vyhovuje mi tam prostě celý týden, že mě to nějak jako nevyhovuje. Přijde mi to takový potom zmatečný, že tady na té stránce mám další týden už a nějak mi to přijde nepřehledný. Takže teď jsem se z toho poučila a budu si dělat, ale zase máte potom víc stránek a ono by se mi to sem, když jsem to vyráběla do tohohle sešitku, tak by se mi to tam nevešlo. Takže já jsem vlastně neměla moc na vybranou a musela jsem to mít jako dvojstránku. Ale teď to mít teda nechci a budu si dělat teda dvojstránku na jeden týden. Potom teda tady mám ještě místo, kde jsem si říkala, že si tam radši nechám, kdybych něco chtěla dopisovat. A právě, že se mi hodilo, protože jsem si tam pak začala dopisovat. Vám to ukážu za chvíli. Tady je únor. To jsou teda zrovna tohleto aplikace na nechty, který jsem využila k tomu, že jsem si z toho udělala takhle, protože miluju sněžítka, tak zase se mi to hodilo. Tady mám teda Wish. Víš, a tam jsem si teda začala psát postupně věci, které bych si přála koupit a třeba jsem z nějakého důvodu si ještě nekoupila.
tak potom věci, které jsem chtěla udělat. Tady už se mi to potom zaplňovalo, protože já jsem nějak začala na konci března, tuším, dubna, nevím. Tak tady ještě vidíte březen, tam jsou taky ty hvězdičky. Když tu jdu. A tady jsem začala právě psát, tady je to už vidět, začala jsem v dubnu, kde jsem začala dělat workout. A já jsem teda tady začala na začátku, ale pak už jsem zjistila, že se mi vyhovuje to mít víc na konci měsíce. A to bych vám teda dala jako super tip. Tak pardon. A to je teda takhle stránka s tím workoutem. A to jsem se taky inspirovala, takhle vám to ukážu, jak to je. Prostě takhle těma kostičkama. Teď teda taky už jsem poučena a vím, že mi stačí si to psát klidně na menší kostičky. Že opravdu mi stačí jenom si tam napsat tu jednu věc a toho, a ten datum. A to stačí. Ale já teďkon bohužel nemám tečkovaný, což teda doporučuji, pokud začínáte, určitě chtějte tečkovaný sešit. Cokoliv, ale pište to na ty tečky, protože to je super. Není to tak vidět ty tečky. Já jsem si teda nechala poradit, taky mi to někdo poradil. Někde jsem se dočetla a je to opravdu super, protože pak máte krásně všechno rovně, protože ty tečky vám pomáhají udržet tu linku, že jo? A je to prostě mnohem lepší. Tady mám teda napsáno power yoga, rotoped, běh, yoga, spánek. Ten spánek už nedělám, to mi přijde jako zbytečný, protože mě to akorát stresuje a nejsem schopná, abych udržela 8 hodin spánek někdy. Prostě dělám to tak, jak mi to vyhovuje, někdy si dřímnu odpoledne s dětma a pak teda ten spánek jako dodržím, ale přijde mi to taková zbytečný ztráta času u mě, takže si tady píšu už jenom potom dny v týdnu, píšu si tam, co jsem ten den dělala a vodu už si taky nepíšu, tady mám voda, spánek, nepíšu to, píšu si už jenom to cvičení vyloženě. To vám ukážu později a to je super, protože já mám takhle přehled, který dny jsem cvičila, který ne. Protože já už to pak nepamatuju, já tím, že opravdu cvičím hrozně různorodě, běhám, jezdím na rotopedu, cvičím power jogu, teď jsem začala ještě cvičit s takovýma těma bootybandama, s těma gumama posilovacíma, tak opravdu, jak toho dělám hodně, tak já si prostě fakt nepamatuju, který den to bylo, který ne a opravdu chci aspoň obden mít to cvičení nebo nějakou aktivitu a tím pádem takhle si to prostě krásně pamatuju. Tady mám duben, to mám narozeniny, takže ten je vždycky takovej, tohle to měly být balónky, jako dubnový, ale letos jsem si tam udělala normální balónky, ukážu vám to pak, ty dárečky. No a tady teda už jsem si pak začala psát nějaký wish, nějaký ty poznámky prostě, to vám nebudu ukazovat, ale ukážu vám ještě, tady jsem si psala nákupy, ukážu vám teda další měsíc, a to je červenec, jak vypadá, ten se mi moc líbí, s tím jsem si vyhrála a tady už jsem si pak začala dělat ten normální plán, workout a já vám ukážu potom, jak vypadá, když je popsaný. Tady mám červenec, pak jsem zkoušela si tady dělat takhle linky, to mi taky zjistím. Neměla jsem na to takhle, já jsem se začala dělat později, takže už jsem na to neměla tolik čas. S těma vaši páskama. Pak tady mám srpen, tady je září. Tady je říjen, to mají narozeniny moje děti, takže zase balónky, obě. Listopad. A tady je prosinec. Tady se mi hrozně líbilo tohle vykrojení, ale už ho tam dělat nebudu, protože jsem zjistila, že mi to vlastně hrozně ruší a ještě z druhé strany přijdu o dost místa. Takže potom tam mám na konci, to vám chci ukázat, tady stránky, kde si píšu nějaký, ještě jsem si tady psala nějaký poznámky, ještě jsem si tam psala leden a tady jsem si psala vánoční dárky. A udělala jsem si takhle právě dvojstránku, což je úplně bezvadný. Kde mám co komu koupit. Já to tady teda bohužel nemám dopsaný, protože ve finále jsem na to zapomněla a začala jsem si to, takže je to úplně bezvadný, ale začala jsem si to psát jinam. Ale fakt je to super, protože já to tady budu mít přehledný a hlavně já si tady, ještě vám ukážu, píšu potom, co mě napadne, co bych chtěla dát jako vánoční dárky. A to je právě super, že příští rok si určitě udělám dvojstránku, kde si budu psát vánoční dárky, co komu dám.
A plus tady dárky. Tak? Dárky pro děti. Co komu chci koupit? A to je úplně super, protože já to teda tady mám teďko naškrábaný tuškou. Ale jinak vidíte takhle kolonky a já už si ho letos vytuním, už to bude lepší. A právě to je úplně super, protože já když chci prostě někdem koupit nějaký dárek, poradit babičkám co k narozeninám, tak si tady vždycky, když mi něco napadne, to tam napíšu, že ten diář mám všude sebou, nebo snad teď už budu mít, takže si to tam krásně můžu doplnit. A pak tady mám třeba nějaký tipy na YouTube, to si chci taky pak udělat dvojstránku, kde budu mít YouTube. A pak tady mám, to vám chci ukázat hlavně, super věc, že jsme byli na Mácháči a já vždycky zjistím tam, že jsem něco zapomněla. Stejně tak mám tady takovou stránku, kde mám Lipno, kterou teď nevidím, ale teď ji nevidím, ale prostě mám, tak to mám možná v mobilu. A to je právě super, prostě si tam píšu, co si chci příští rok zabalit. A to já si právě přepíšu teďkon a mám tam tipy a věci, které jsem zapomněla, jako zapomněli jsme síť houpací, jak si prostě tu dobu tam zpříjemnit a co si vzít a co zbytečně netahat. Tož mi přijde úplně super a tímhle způsobem se to právě dá krásně dělat. Pak mám tady, já takhle přeskakuju, ale musím. Pak mám tady stránku, kde mám napsáno, jaký třeba kvůli dietě informace. Takže se do toho můžu vždycky kdykoliv podívat a nemusím to složitě hledat v telefonu. Mám tady svůj jídelníček, který tak nějak snažím se kvůli kaloriím si to hlídat. Ale já většinou na tohle používám kalorické tabulky. A co mě teda děsně ještě se líbí, to jsem si dala tip, což jsou books, což jsou knihy k přečtení. To mi přijde taky super. A tady právě hrozně se mi líbí, že to prostě vypadá jak knihovna. A tady si prostě píšu knížky, které bych ještě chtěla si přečíst. Pak tady mám filmy, těch je mnohem víc. A to jsou prostě můj seznam filmů, který bych chtěla číst. A to mi přijde super, protože já se k tomu opravdu k tomu seznamu vracím. Akorát to tady nemám dodělený. Jak vidíte, už jsem to prostě nestihla, už jsem, mě to vyšlo i na druhý řádek. Ale jako s tím si opravdu člověk vyhraje a fakt je to věc, kterou jako když se nudím a já právě nějak jsem se teď nenudila, tak si můžu tady furt ho vylepšovat, jo? Furt ho dodělávat a já s tím teda přiznám se dost práce, ale mě to teda baví. Co bych vám teda doporučila za věci na to, co je úplně super a to je za mě gumovací propiska. Já teda používám černou. Tuhlectu od Pilotu. Mám teda tenkou, oni používají různý, mají, myslím si, dvě tloušťky, 0,5 a 0,8. A pokud byste chtěli, tak určitě doporučuji tu 0,5, protože je fakt tenká a krásně se mi s ní píše. A já právě, že jsem ve finále skončila s tím, že jsem si s ní dělala většinu věcí, jakoby většinu věcí, myslím takový tyhle ty kostičky, ty jsem si s tím kreslila a vyhovovalo mi právě to, že mám jednu tušku a můžu si to během dne, když mám někde chvilku času, tak si to můžu v klidu dodělat. Já musím furt dělat něco ještě jiného, jsem hrozná. Takže to mi přijde super. A právě, že vy si tam vlastně do toho diáře můžete udělat stránky, jaký potřebujete, jaký se vám hodí. Vím, že spousta lidí si tam dělá, kdy zapla pračku nebo takovýhle věci, kdy třeba myla nebo utírala práh a tak, a že si pak pamatujou, já to většinou dělám neděle a pondělí, takže já to nepotřebuji vědět, nebo ale takový ty věci, které se vám tam hodí, tak si tam prostě můžete psát seznamy. A vypadá to hezky, je to prostě hezký seznam. Tak jinak k těm věcem, které já teda hodně používám. Většinu teda věcí, které jsem si nakoupila, vám dám odkazy z papírového obchodu. A to bych vám mohla ukázat teda. Ten základ, který si myslím, že každý potřebuje. Tak já mám teda takovýhle sešítek. Sešítek, takovýhle penál. Mám ho teda z AliExpressu a už ho mám rozbitý, takže nadávám na ně. Teď tam mám teda trošku bordel. Ale protože teď prostě jsem ve fázi, kdy dělám nový diář. Ale já toho tam mám taky hlavně hrozně moc, protože tam mám ještě fixy na textil. Ale to teda vypadá takhle. Tady mám teda gumu, klasika, mám tady i zlata, co jsem si koupila na Tigru, tyhle ty v
Tajvanu taky koupíte spoustu věcí, jo. A pak jsem si z AliExpressu koupila takovýhle nálepky. Já jsem je teda nepoužila. Ani nevím, jestli v tom letošním mě nějak využiju. Ale myslím si, že do začátku vám úplně bohatě stačí mít nějaký obyčejný černý tušky. Tušku, určitě tušku, protože já si všechno teda předkresluju. A pak to prostě načisto domalovávám, pak to boomuju. Co jsem tak viděla, dělá to spousta lidí, co si to takhle vyrábí. A co se týče tušek, nebo tužek, co se týče fix, tak se mi nejvíc, prostě nejvíc užívám pořád dokola tyhle cty. A ty jsem si koupila v obyčejném papírnictví ve finále. Mám tady fixy na kaligrafii, samozřejmě taky vám ukážu, kterým ještě přijdou dost dobrý. Ale jinak, pokud jste začátečník, nepotřebujete toho vůbec moc a uděláte s tím velký kouzla. Koukám, abych měla ty správný, abych vám to ukázala. Ještě jsem si kupovala takový třeba fixky, takový s tlustým, s širokým hrotem. Mně nevyhovují, mně vyhovují jenom ty, co vypadají jak štětec, takový ty prostě tyhle cty. Ty mi vyhovují úplně nejvíc a s těma vlastně já jsem se nejvíc vyblbla. Já teda používám tyhle artist bráše, mám, je to, jsou to, mají různé barvy, mám šedivou, mám béžovou a ještě mám černý. Ale musím říct, že oni hodně rychle se s nima jako vykreslují. Takže na začátek jsou dobrý, já už mám asi třetí, jo. Ale pokud byste s tím chtěli prostě kaligraficky psát, tak budete potřebovat asi jiný. Ale jako na začátek stojí asi 50 korun, si myslím, že je to dobrý tip. Do toho bych určitě já jako začátečník se považuji ještě, no i už asi moc, už trošku něco vím, ale pořád nevím dost. Takže pořád používám tyhle cty, jako, přijdou jako dobrý, navíc na takovýto podtrhnutí vám to úplně stačí, jo. Já jenom, že jsem s tím pak vykreslovala ty stránky, tam hustě ty černý ty a to potom samozřejmě už s tím jako tolik nevykreslíte, no. Vypíše se to, prostě se to vypíše, jako když se potom učíte psát, jako já jsem se s tím začala s tím kaligrafickým písmem, učila jsem se vlastně jenom tři styly, takže se mi tam všechno opakuje a vůbec mi to nevadí. A na to jsem teda používala ty fixky a docela rychle jsem ji vypsala. Takže pilota jsem vám ukázala, tak a teď ještě k tomu, ještě ty tenký fixky. A to jsou tyhle cty. Zase, taky jsem to koupila v obyčejném papírnictví. Tady vidíte tloušťku, tahle je 005 a o nich mají právě víc. A to je super, to vám doporučuji. S těmahle já jsem se nejvíc vymalovala, protože když chci něco menšího, abych se tam vešla, i to vypadá někdy líp to. Tady mám 0,5 a 0,05 a ještě mám 0,02. A tam to jsou právě ty tloušťky, jsou to normálně takhle fixky tenký, s takovým hrotem. A opravdu na kaligrafii jako nenakreslíte s tím tlustou a tenkou čáru, nakreslíte s tím tenonkou čáru. Ale na to mi to úplně bohatě stačilo. A potom na to psaní těch kaligrafických, tenkých a tlustých čar mi vyhovovalo tohle pero. Jiný pera, zkoušela jsem, mám jich spoustu, protože jsem z začátku nevěděla samozřejmě. A jiný pera mi nevyhovují, ty vám ani nebudu ukazovat. Mám jich tam fakt spoustu. A jako jo, když něco vykresluju, tak je používám. Ale jinak na takovýto kreslení je to úplně zbytečný. Kupovala jsem si sady, protože jsem tenkrát ještě to nemohla sehnat, nevěděla jsem. Třeba tyhle ty šikmý roty, nebo jak bych to řekla, se řízlí a mě to strašně nevyhovuje. Nakreslím vám to tlustou čáru, ale mě právě vyhovuje, že přitlačíte, povolíte a tím uděláte čáru. Takže potom další tip, který bych vám mohla dát, jsou teda AliExpress. A to jsou takovýhle věci, jako razítka. Vy máte vlastně gumový razítka. Já vám to ukážu, mám to takhle. Takovýhle šablony. Kde to teda pak vypadá takhle? Je to, nevím, jestli to je silikon, guma asi. A vy vlastně si k tomu koupíte ještě takovýhle tvrdý, průhledný věci. Tady to mám s mřížkou schválně. A ještě mám podlouhlou. Tu tady teď nevidím. A vy si to vlastně na to nalepíte. Díky té mřížce vlastně takhle to můžu mít přesně. A dáte si na to barvu a můžete si to obtisknout. Já teda tady mám zrovna takhle ten kalendář. A pro letošek jsem to využila. Ale úplně s tím nejsem spokojená, protože já mám ten, jak mám ty stránky fakt maličkatý, tak ono je to tak jako tip-top.
Jo. Ale pokud byste chtěli, tak třeba doporučuje to dobrý mít takovouhle šablonu, pokud chcete inspiraci na dny, tak jako třeba do tohohle diáře by mi to velikostně šlo dobře. Mně se to teda ve finále líbilo nadepsaný to mým písmem a mojím rukou, ale já to mám tečkovaný, proto se do toho dobře psalo. Teď třeba tečkovaný nemám, ale zrovna by se mi to vyplatilo mít je ještě trošku menší. Pak tady mám teda ještě různý, že to tam takhle vidíte čísla třeba. Jsem si myslela, že to využiju, ale na něco jiného, zase na fotoalbum pro děti. A pak tady mám ještě, což jsem teda využívala, takovýhle obrázek slunečnic. Pak se dají ještě koupit takovýhle, taky na AliExpressu, takovýhle nálepky, kde si vlastně nalepíte ten měsíc. To je taky docela dobrý. Zatím jsem to nevyužila, ale letos asi ano. A pak je ještě dobrý takovýhle různý lepidla barevný. Protože já jsem s tím lepila zrovna ty hvězdičky, které tady mám, ale to se taky koupíte na AliExpressu. Já to mám tohle konkrétně od Essence, to jsou ty hvězdičky, které jste tam viděli. No a pak tady mám takovýhle vaši pásky. Ty mám z AliExpressu, hrozně se mi líbila ta kolekce těch vesmírných věcí. Ty se mi moc líbí a ty slouží k tomu, že prostě si můžete vystřihnout, třeba tady jsou hvězdy, jsou hvězdí a to se mi hrozně líbí. A vy si vytisknete, si to vidíte dobře, vy si vytisknete to souhvězdí a máte z toho jako obrázek. Nebo si nalepíte pruh třeba, tady mám třeba černý, tam jsou takhle jako planeta na Zemi. Jo, to se mi taky líbí. A těch vlastně věcí je tam spousta. Já doporučuji, s vaši páskama vydržte. Pokud se vám líbí, kupte si jedny, protože já vím určitě, že to nevyužiju. Možná to využiju na třeba fotoalbum pro děti, ale takhle na ten diář. Zatím nevím, prostě teď letos začínám dřív, tak snad letos na to budu mít čas. Ale zatím prostě jedu černou a hlavně teď jedu tuškou a na nic jiného nemám čas. Takže myslím si, že moc věcí je úplně zbytečný. Kupte si do základu začátek. Ale jednu věc jsem zapomněla a to za mě teda určitě jo. Je jedna věc a to jsou tyhle ty barvy. Ty mám taky z toho papírenského obchodu. Myslím, já vám ten odkaz dám dolů. A já jsem to už někde ukazovala. A já mám to tady takhle nalepený. A vy si koupíte vlastně takhle tu sadu, vlastně prázdnou. Pak jsem si teda koupila takovýhle štětec. Je to prostě, jsou to vodovky. A já je mám právě, vybrala jsem si ty barvy. Vy si koupíte takhle jednu tu věc do toho. Já to teď nechci vyndavat takhle. Koupíte si vlastně jednu tu barvu. Mají jich tam mraky, vy si vyberete. A pak si vlastně, když si koupíte takhle, já jsem jako já, tenhle ten 2, 4, 6. 2, 4, 6. Tenhle ten pořadač na to, tak se mi jich tam vejde 6, což mi úplně stačí. A vlastně jsem si ty barvy tady takhle připravila. A většinu těch obrázků, který tam u mě vidíte, tak je právě barvený nebo vybarvovaný tímhle s tím, těma vodovkama. Jako například třeba tady mám stříbrnou nebo tu bílou v prosinci, pak tady mám zlatou nebo takhle v tom únoru a tak podobně. Prostě jsem si to různě namixovala, nakreslila a mně to přijde jako super, že právě tady mám třeba, ještě vám ukážu poslední u toho dubna, ty balónky, protože ono se mi to leskne a je to prostě takový krásně barevný. To mi přijde super a my si můžete vybrat právě v jakých barvách to chcete a mně se to se mi právě hrozně líbí, že to vypadá pak dobře. Navíc tady já jsem si koupila takovýhle štětec, ona je to prostě zase ten správný hrot, který se mi líbí a je to vlastně tak, že si to namočíte s vodou. Tady mám z druhé strany tenčí. Takže to skvěle funguje a pak tam máte takhle na odtržení, když si koupíte tu barvu, tak si tam pak můžete takhle nalepit ty názvy, abych věděla, když to dodělám, jakou. Tak s tím jsem si taky teda vyhrála na těch úvodních a letos ho určitě využiju. Je to za mě super. Jinak ty věci z AliExpressu stojí pár korun. A zapomněla bych ještě poslední tip. Ještě jsou takovýhle, ty mám taky z AliExpressu, takovýhle šablony. A to já jsem udělala chybu, to já se musím ještě podívat.
ty bych chtěla takový podobný šablony si koupit se čtverečkama, protože by mi to ušetřilo právě u toho to-do seznamu třeba. Tak vám to ušetří čtverečky, nebo když si chci právě psát takhle to, ten sport, tak mi to k tomu přijde úplně super, že si koupím takhle a budu ty čtverečky všechny stejný. A tím, že nemám tečky, tak já to využiju dost. Jinak takhle ty hvězdičky už jsem teda taky využila, taky mi to přijde super. Tak super knížka, od se jmenuje Písmo malba. A ta je teda bezvadná, ta mě zachránila. Já jsem řešila ještě jednu, že si koupím. A ve finále jsem děsně ráda, že jsem do ní šla, protože díky ní jsem se vlastně naučila ty základy kaligrafie. Já mám teda v ní takhle hodně poznámky, že se omlouvám, protože jsem si tady vlastně tiskla a psala... abych měla přípravu na ten diář, tak jsem to takhle učila. Zase z Pinterestu jsem si tiskla takhle kaligrafické předlohy, jak psát. Tady vidíte, že jsem se učila psát. A to je právě super, že vy si takhle vytisknete takovýhle šít a pak tam můžete prostě psát ještě do toho, to je super. No a ta knížka je od Kylie Bennett a ona teda je... Písmo malíška. A teď jak bych vám to ukázala? Tak tady mám třeba stránku, kde se učíte velký malý písmena a jsou tam různý abecedy, jak psát, tipy, jak se to dělá. Jo, je tam, tady máte hlavně to malování, jak se to naučit. A za mě ta knížka není vůbec špatná. Nebyla drahá ani, stála mě asi 200, 329 korun. A musím říct, že to byla tady jen nakonec na cvičení, je to takový hodně procvičovací. Pak tady máte tipy, jak to udělat na konci. Jsem se tady natrhla. Jak to udělat třeba na hrneček, jak to pak vypadá. Jo, fakt doporučuji, pokud byste chtěli, ale myslím si, že není potřeba si to kupovat, že to všechno najdete na tom Pinterestu. Bez Pinterestu si to teda přiznám, ani neumím představit, ale taky se to určitě dá, ale tam opravdu jsem si tím strašně zjednodušila život a mě teda nakopla tato knížka. Tak jo, tak tohle je všechno z dnešního videa a já příští video bych vám teda ukázala, jak vypadá ten můj diář, jak teda to začíná a jak s tím začínám dělat, protože jsem teda ve fázi kdy vývoje, kdy to teda začínám, takže vám to můžu ukázat, jak vypadá ta moje předloha a jak to teda, jak se to teda za mě má nejlíp dělat, jak začít. Takže jo, mějte se moc hezky a zase příště. Pa!